Snění jako duchovní praxe. 11.8.2020. Architekt. Zkráceno. Hekři snů citovali zajímavou studii. Podle jejich výsledku má mnoho lidí stejné sny najednou. Streamují stejný sen. Sny vysílají různé entity. To, čemu říkáte sny, jsou proudy. Funkce vašeho mozku vám umožňuje přijímat tato vysílání. Zdroj vysílání je nejčastěji externí. Funguje to podobně jako počítačová hra. Někdo vyvíjí hru a někdo to spustí na svém počítači a hraje. Vysílat může kdokoliv. I váš přítel ve spánku obdržíte jeho vysílání. Ale člověk potřebuje k vysílání dostupné zdroje. Osobní sílu, to, co se hromadí prostřednictvím duchovních praktik. Obrovské proudy se stejnými sny pro mnohé vysílá někdo zjevně silnější a vlivnější. Vás samotné lákají proudy na určitých kanálech. Vnímáte vlny. Tato vysílání obsahují prvky známého inventárního seznamu. Není divu, že ve snech vidíte svůj dům, nádvoří, park, les, vodní útvary, průmyslovou zónu a tak dále. Subjekty, od kterých jste ve snu dostali vysílání nelidské architektury, měly velkou sílu, vysílají nejen interakci, ale také interakční prostor. Pokud chcete četovat s kamarádem ve snu, Pravděpodobně budete mít společné vysílání, ale každý bude streamovat svůj obvyklý prostor. Q. Vysílám své obvyklé nádvoří pro sebe a můj přítel si například myslí, že sedí u svého milovaného jezera? A. Nejekonomičtější způsob vysílání je uzavřený prostor, například místnost. Ale obecně ano, popsali jste to správně. Osoba může sledovat svůj vlastní kanál, dokonce i u rozmanitých proudů. Tito lidé obvykle sní o každodenní rutině a staví své obvyklé prostory byt, dvůr, známé prostředí, pracoviště. Můžete také kombinovat vysílání. V našem příkladu přítel vysílá svou obvyklou polohu, vy tu vaší. Vaše interakce, například společná procházka a konverzace, bude také spojením proudů. Totéž lze říci o mocných entitách, které vysílají masám, mohou kombinovat svá vysílání různými způsoby. Jakékoliv sny jsou výsledkem vědomí. Důraz by měl být kladen na něco jiného. Kolik procent falešných vzpomínek získáte ze snu? to, čemu říkáte jednoduché sny, obsahuje vysoké procento falešných vzpomínek. To je předpoklad pro streamery. Dostáváte od nich informace ve formě věmů, událostí, vzpomínek a tak dále. Techniky ovládání spánku vám mohou pomoci naladit se na skutečné vzpomínky a chovat se inteligentně jako v životě. Například kontrola několikrát denně v bělém stavu, zda se jedná o sen. Je možné a nutné se odpojit od nesmyslných proudů, ale to musíte na sobě během dne pracovat. Proudy jsou pro masy jako otravná reklama. Pokud to nechcete přijmout, rozvíjejte svou osobní vůli. Lidé se drží nesmyslného a někdy škodlivého vysílání, protože nekontrolují své vlastní myšlenky a pocity v životě. Musíte pracovat na povědomí. Než člověk dosáhne slušných výsledků práce na sobě, vůle, která ho převyšuje svou mocí, mu vysílá nesmyslný hluk. Berte to jako mírný negativní dopad, který lze odrazit. Když dosáhnete dokonalosti. Práce se sny není pro začátečníky. Váš čas bdění je pro každou praxi nejpřínosnější. Chybou je pokoušet se zvládnout sny, aniž byste provedli důležité přípravné práce. Transformace osobnosti, práce s myšlenkami, slabostmi a nedostatky, akumulace energie opouštěním vzorců typického lidského chování. Když jste vzhůru, chcete dělat všechny ty hlouposti, které považujete za důležité. A aby noc nadarmo v uvozovkách nestála, usilujete o kontrolu nad sny. Nepřátelské entity ve snu, tedy stínoví lidé, vypadají jako černé siluety, ve skutečnosti nejsou černí obalují své skořápky určitou látkou, která vypadá jako černá pryskyřice. Ničí struktury s prvkem chaosu, používá se hlavně jako zbraň. Existují lidé, na které tato látka nefunguje. Jsou to velmi seriózní entity. Zbytek si zahrává, pokryje se černou látkou, protože té nezáleží na tom, jaké struktury zničí, zda soupeře nebo svého nosiče doufejte ve zrychlenou regeneraci. Nejlepší ochranou pro vás ve snech je nouzový východ, probuzení. Černou látku může použít kdokoliv, dokonce i andělé, Používají ji k maskování, aby nepřitahovali pozornost k určitým úkolům. Ve skutečnosti také používají zbraně. Navíc je to pro ně naprosto bezpečné, Nejsou na tuto látku náchylní. Proto nemůžete říci, že každý, kdo na vás narazí v černém, bude nepřátelský. Pokud se však o vás taková entita zajímá a rychle se blíží, přečtěte si ještě jednou o obraně. Důvod k nošení černé látky je životní styl, osobní volba, práce, špatný zvyk, touha zůstat inkognito. Popravdě řečeno, taková věc je v určitých případech docela funkční a efektivní. Kvé. Otázka. Proč je kontrolované snění tak obtížné cvičit? A. Odpověď. Nejedná se o úkoly současné úrovně. Už jste ve snu. Celý váš život je sen. Většinu můžete ovládat. Představte si, že jste na svém rádiovém přijímači zachytili program v jazyce, který dobře neznáte, a kromě toho je signál rušen. Možná jste zachytili několik známých slov, ale stále nemůžete vyvodit úplné závěry o předmětu diskuze. Na základě úryvků, frází můžete vyfantazírovat celý příběh, který nebude mít nic společného s realitou. Neobvyklé sny, které se snažíte lépe zapamatovat, jsou právě tyto bezplatné interpretace signálů neobvyklých frekvencí. Aby člověk mohl vnímat a plně dešifrovat informace z jiných úrovní, potřebuje tlumočníka zvýšené moci. Lidský tlumočník je připojen k vašim databázím na vaší úrovni. Zdá se vám, že svůj svět dobře znáte a plně s ním komunikujete, protože tyto informace jsou uloženy ve vašem prostředí, ale není tomu tak. Prostředí přijímá potřebné informace prostřednictvím svého tlumočníka z externích databází. Pouze malý počet lidí má přístup k databázím na vyšších úrovních málo kdo dokáže správně interpretovat to, co vidí a jen velmi málo z nich má schopnost komunikovat s vyššími prostory, ovlivňovat je. Je to prostě nebezpečné pro vaše současné skořápky a pro integritu vašeho vědomí. Q. Otázka. Moje techniky pro zlepšení ovládání snů prakticky nefungovaly, pak jsem začal mít živé kontrolované sny. N. Odpověď. Lidský bod koncentrace je pevně fixován, rozladí se kvůli stresu, únavě, nervovému napětí, nemoci, drogám. Tyto vibrace vám pomohou vnímat frekvence, které jsou pro vás dosud neobvyklé. Každá duše má dlouhou historii, s touto schopností se někdo narodil. Duše se rozhodla vzít ji sebou do stělesnění. Tato dostupnost nevždy prospívá duchovnímu růstu člověka, přestane se snažit získat své schopnosti. Bere to jako samozřejmost. S jakýmkoliv vrozeným darem podle výsledků inkarnací můžete nejen získat, ale také ničit. Vaše imaginární průměrnost vás učí tvrdě pracovat a být skromnější. Nedávno byla ve vlasti lidí, kteří chtějí snadné peníze, zpřísněna legislativa týkající se agresivního chování. Stále ale mohou svádět hlupáky a uzavírat smlouvy. Moc, peníze, popularita a další pochybná potěšení. Svoboda volby jít po kluském svahu je zachována. Nyní je zakázáno používat temnou látku proti nerozvinutým civilizacím. Q. Otázka Stal se prostor snů po těchto novinkách bezpečnější? A. Odpověď Máte právní předpisy, které zakazují útoky na občany, přesto to někteří udělají, ale mnoho to zastaví. Dokud se člověk cítí stejný bojovník jako útočník, zůstává zranitelný a velmi lákavý pro takové interakce. S dobře fungující srdeční čakrou se můžete bránit paprskem z ní uvolněným, ale je to velmi nákladné a nevždy efektivní. Nevíte, jaká je síla soupeře. Probuzení ze spánku je ekonomičtější a mnohem více v souladu s principem nenásilí, který vás učíme. Přijměte skutečnost, že člověk není všemocný. Práce s egem, k nepřátelským interakcím s predátorskými entitami dochází, když člověk nemá zpracované sebeuvědomění, klade důraz svým vlastním způsobem. Není to tak, že by válečník v důsledku práce na sobě přestal chutnat. Pokud člověk udělá pokrok, váží si ho. Mentor má právo zasahovat do neoprávněných interakcí osobně nebo podat hlášení o porušení lidských práv. Pak může být útočník potrestán. Na ty, kteří jsou vážení, již neútočí, protože je to nerentabilní a má to nebezpečné následky. Osoba, která zatím neprojevuje vývoj, ale stoupá tam, kde je potenciálně zranitelná, může být kryta nebo nemusí. Srážky s nepřátelskými entitami nejsou fatální, ale jako lekce jsou velmi účinné. V prostorách snů nejsou žádní neživí, nerozumní komparzisté ale živé bytosti mající gradace inteligence stupeň rozvoje vůle. Například to, čemu říkáte larva, entita, která se živí vašimi hrubými emocemi. Má základní inteligenci a primitivní vůli krmit se, aby přežila. Kvé otázka. Co dělat po srážce s temnými postavami ve snu? A. Odpověď sny by teď měly být čistší. Pokud máte na mysli situaci, kdy se osoba dotkla černého pokryvu, co naděláte? Již se stalo, škoda byla způsobena. Dávejte pozor, odpočiňte si, zotavte se jako po nemoci. I když nic nebolí, přemýšlejte, mějte na to paměti, vyvarujte se zranění a nebezpečných situací. Odstranění části povědomí vyvolává řadu neúspěchů. Nikdo neví, jak se tato událost projeví v každodenním životě. Proto je to vliv prvku chaosu. Kvé otázka. Kastaneda řekl, že ve snech žijí velmi odlišné entity, včetně těch nebezpečných. Myslím, že zákaz černého povlaku naše noční cestování neučinil stoprocentně bezpečné. A odpověď. Ve vašich snech se můžete setkat s úplně jinými entitami, včetně těch, které jsou vám zcela cizí, mohou být nebezpeční jednoduše proto, že nerozumí tomu, jak s vámi jednat. Zároveň mohou být takové entity velmi zvědavé a vytrvale usilovat o interakci v uvozovkách dospělé frekvence jsou z nějakého důvodu obtížně přístupné. Pokud je člověk poháněn zvědavostí, egem, touhou být krutější, pokročilejší, nedivte se, že přitahuje ty, kteří zranitelnost ochotně využívají. Vaše úroveň práce na sobě je obyvatelům těchto prostor zcela zřejmá. Vidí ty, které je lepší neurazit. Jedná se o zkušené odborníky, kteří na sobě dlouhodobě pracovali. Zbytek zvědavců s neopracovaným sebeuvědoměním je v ohrožení a to velmi. V každodenním životě mají jen nejnutnější péči. Pokud touží po astrálech, přestože mají úkoly na úrovni zdravě jíst, pracovat, nehádat se se svou ženou, nikdo je nekryje. Varování však obvykle nikoho nezastaví. Tip pro ty nejodvážnější. Procvičte si nouzový východ. Možná jednoho dne zachrání váš zvědavý zadek.